Děláš si stranu, co to vše bylo? Wow. Snažila jsem se zapadnout, ale ne, teď nemáme jídlo, protože ty a tvoje divná paranoja. Co paranoja? Jsem paranoidní z tebe. Lidé se takhle nehýbou. Tak jak? Lidsky. Je to prostě složité. Mám lepší nápad. Já se chystám jíst. První osobu, co uvidím. Dobře, kromě toho, že zjistí, co jsme, a pak už nebudeme kam jít a umřeme, což je v pořádku, ale víš... Oh, čau lidi. Čau. Ne. Čau, ráda tě vidím, Disku. Ví někdo, že jsi tu sám? Čau, Clyde. Přineseš dnes na party pivo? Party? A! Kamo, je tohle tvá podivná sestra? Možná, měl by se o tuto dejít. Ne, proč by nikam šel? Teď je to můj kluk. Půjdeme na jeho party a najdeme nějakou osamělou místnost, kde nikdo neuslyší jeho výkřiky. Víš, co se říká o těch podivných? Ne, počkej, Disko, na tě... Máš pivo, kámo? Nemůžeš dovnitř bez piva. Ha, bav se. No tak, pojďme si romanticky kousat do zubů. Dobře, cokoliv, co řekneš, podívej.